jsem váš vyučující v kurzu Biologicky inspirované algoritmy, na který navazuje volně další kurz Nekonvenční algoritmy a výpočty. Tento semestr bude zaměřen pouze na biologicky inspirované algoritmy, kterýž to je vlastně celý o evolučních algoritmech a hejnové inteligenci s aplikacemi na různé problémy z oblasti inženýrství, případně i čisté teoretické vědy, jak potom sami uvidíte v ukázkách. Vzhledem k tomu, že ne nutně všichni je musíte znát a ne nutně všichni, kteří budou tyto videoprezentace poslouchat, jsou z VŠB, tak jen pár slov o mně. Pocházím z VŠB v Ostravě, z fakulty elektrotechniky a informatiky, přičemž VŠB je tedy samozřejmě na severovýchodě České republiky. Jsem rovněž vedoucím skupiny Navy, což je takový srandovní název, je to zkratka z českého nekonvenční algoritmy a výpočty, neboli Navy. Ta koincidence s americkou Navy je ryze náhodná, ale také trošku úmyslná. V naší skupině se snažíme řešit jak výukové, tak výzkumné věci z oblasti bioinspirovaných algoritmů, fraktální geometrie, deterministického chaosu a také hlavně počítačové bezpečnosti, na což máme magisterské zaměření stejnojmenný, které se zabývá právě počítačovou bezpečností. Nicméně tohleto je mimo tuto přednášku, takže to tu nebudu rozvádět. Současně spolupracujeme s Centrem IT for Innovation, které je jedno z největších superpočítačových center v Evropě. Svého času bývalo na 40. místě, pak díky hardwarovému zastarávání pokleslo na nějaké 240. a nyní po upgradeu by se mělo vyhoupnout zpět. Pokud byste potřebovali vědět něco o mé osobě nebo více detailů, tak je to velmi jednoduché. Má stránka je vyloženě ivanzelinka.eu. Nás to lehce zapamatovat, je tam spousta různých informací, videí, z různých experimentů, které jsme provedli, různé informace o publikacích a dalších věcech. V podstatě cílem dnešní prezentace je tedy prodat si nějakou strukturu této výuky, těchto lekcí, jejich obsah a časovou linii a hlavně také návaznost. K tomu se vrátíme na konci této prezentace ve speciálním obrázku, kde vám ukážu jisté souvislosti a vztahy. Cílem tedy této prezentace je dát vám přehled o tomto předmětu a v podstatě vám jaksi ujasnit, proč je důležité studovat tyhle věci a proč nebo jak se dají použít v rámci věcí, které se učíte na informatice u nás. Jsou to věci ryze praktické, nejsou to žádné akademické výpotky, dají se aplikovat na mnoho zajímavých věcí. Jinými slovy, až budete hotoví informatici a programátoři, tak si musíte uvědomit, že budete ve styku s reálným světem a nebudete od něho oddělení nějakou slonovinovou zdí a nebudete sedět v bílých pláštích u počítačů, ale v podstatě veškeré vaše programy, které budete tvořit, budou v kontaktu s realitou a tím pádem mohou napáchat hodně škod, pokud budou špatně udělány. Algoritmy, které vás budu tady učit, jsou velmi výkonné, velmi dobré a efektivní na řešení mnoha problémů, takže je dobré je znát, protože pak se dají velmi lehce aplikovat a řešení, které se pomocí nich získají, jsou velmi uspokojivá, přinejmenším z inženýrského pohledu. Když se podíváme do oblasti výpočetních metod, tak samozřejmě tohle samotné téma zabírá obrovský prostor a dá se o něm diskutovat celé hodiny. Já bych se tady zmínil jenom velmi stručně se zaměřením na ten náš kurz, že se budeme hlavně zabývat takzvanými moderními výpočetními metodami, což jsem zúžil teda na tu oblast evolucí a hejnové inteligence, s tím, že samozřejmě se podíváme velmi stručně do historie vývoje počítačů a výzkumníků, protože jsou tam zajímavé informace, které se hned tak nikde nečtete
a navíc často jsou opomíjeny. Mnohdy si myslím, že i úmyslně. K tomu se dostaneme v dalších prezentacích. Seznámíte se s hlavní evoluční ideou, která je založena na Darwinově teorii evoluce, ale také na Mendelově teorii dědičnosti, což je jedna z těch věcí, která je v světě opomíjena, ale jak jsem říkal, dostaneme se k tomu a uvidíte, že vlastně ta teorie evolučních algoritmů má kořeny už v této době a podíleli se na ní i takoví lidé, jako byl Alan Turing, což byl britský matematik, který se podílel na dekodování německého stroje Enigma, ale to už asi všichni víte. Mimo tyhle věci a mimo samotné algoritmy se také seznámíme, co je to no-free lunch teorem. To je velmi důležité vědět, protože většina lidí si myslí, že když mají počítač, tak už je to jen otázka výkonu a že se dá spočítat a namodelovat všechno. Ten no-free lunch teorem říká, že to tak úplně pravda není a také říká, že vlastně ne všechny algoritmy jsou stejné, každý je dobrý na něco jiného. Potom no-free lunch teoremu jedna z dalších věcí, která je velmi důležitá a o kterých budeme mluvit, jsou limity kladené na výpočetní systémy. Tam budeme probírat několik oblastí, kde se budeme bavit o tom, co nás omezuje ve výpočetní síle. A tam teprve uvidíte, že existují problémy, na které by nestačily všechny počítače světa, ani kdyby běžely miliardu let. A proto je důležité znát tyhle metody, které vás budu učit, protože ty dokážou tyto problémy vyřešit během rozumného času, to znamená během času, kdy vám nenarostou vousy a kdy nezestárnete, a jsou inženýrsky uspokojivé. U některých víme, že se dá najít optimální řešení, u některých se musíme spokojit s tím, co nám tyto metody doručí a brát to jako možné optimální řešení. Nicméně jsou mnohem rychlejší a výkonnější než metody založené na klasických algoritmech vyhledávacích, případně na nějaké brutální síle, což samozřejmě dneska už na nikdo nepoužívá. Nicméně metoda hrubé síly je dobrá pro demonstraci toho, jak jsou složité některé problémy ve spojitosti s moderními algoritmy, jako je třeba ant-colony optimization neboli optimalizace mravenčí kolonií, jak si řekneme v dalších slajdech. U těchto limitů se zastavíme na vteřinku také u fyzikálních limitů, které plynou přímo z kvantové mechaniky a z Heisenbergova principu neurčitosti. A tam uvidíte, že de facto náš vesmír nám přímo brání v tom, abychom mohli provádět libovolné výpočty v libovolným výkonem a v libovolném obsahu komplexity daného problému. Je to celkem zajímavý poznatek, který se fyzikálně prostě jednoznačně dá dokázat a nedá se vyvrátit. No a samozřejmě, jak už jsem říkal, budeme se bavit o moderních i klasických bioinspirovaných algoritmech, přesně řečeno evolučních algoritmech. A velice lehonce štrngneme o chaos fraktály a buněčné automaty v rámci tohoto kurzu. Pokud by někoho zajímaly tyhle věci, tak bych pak doporučoval předmět, který se jmenuje stejnojmenně jako naše skupina. To znamená, je to Navy, nekonvenční algoritmy a výpočty a učí se v dalším semestru a volně navazuje na tady tento předmět. Co se týká takového obecného náhledu, tak do bioinspirovaných algoritmů patří nejen algoritmy založené na evolučních technikách, ale patří tam také algoritmy, které se řadí do takzvaného soft computingu, a to jsou třeba algoritmy, kterým se dneska říká neuronové sítě, případně fuzzy logika. V podstatě ty neuronové sítě, to jsou věci, které kopírují jakoby činnost a strukturu našich biologických mozků, samozřejmě extrémně primitivním způsobem. Nicméně navzdory tomu, že toto kopírování, toto napodobování činnosti biologických mozků je opravdu velmi primitivní a triviální, tyto metody i přesto dávají velmi zajímavé výsledky, které nás potom opravňují se dívat na tyto algoritmy jako na algoritmy patřící do třídy algoritmů umělé inteligence. Tyhle neuronové sítě se dají samozřejmě hybridizovat s dalšími algoritmy, to znamená, může se pomocí evolucí navrhovat jejich struktura, jak potom uvidíte v příkladech. Mohou se aplikovat na spoustu zajímavých věcí, jako je, já nevím, klasifikace objektů, případně nařídící procesy a mnoho dalších záležitostí. Spolu s tím patří do oblasti soft computingu i fuzzy logika, to je ale už mimo naše kurzy. Je to logika, která byla definována a založena Lofty Zadehem, což byl, jestli se nepletu, iránský inženýr,
který svýho času navrhl a v podstatě nám umožňuje převádět hovorové výrazy do počítačů. Jinými slovy, lidově řečeno, počítač je pomocí logiky schopen rozumět, co vlastně chceme a co mu říkáme. A pomocí toho se také vyjadřuje jako člověk. To znamená, už se nevyjadřuje ve stylu pravda, nepravda, černá, bílá, ale ve stylu mohla by to být pravda, je to spíš pravda, je to spíš lež, je to spíše horké, je to spíš studené. Prostě vyjadřuje se určitou mírou neurčitosti, což se blíží vyjadřování živých bytostí. Ale to jsou věci, které teda už spadají částečně do toho kurzu Navy, ale hlavně i do jiných předmětů, protože na naší fakultě běží samostatný předmět neuronové sítě a logika, ta se dá samozřejmě nastudovat taky. Ale ta přímo u nás na katedře neběží. Co se týká vlastních souvislostí, já hrozně rád uvádím tento obrázek na samém začátku lekcí z jednoduchého důvodu. Býval jsem stejně mladý jako vy, býval jsem taky zapalený ajťák a myslel jsem si, že počítače jsou centrem v podstatě všeho, co se týká moderních technologií a řekněme simulování světa. A myslel jsem si, že prostě když má člověk počítač, tak může dokázat cokoliv. Není to tak úplně pravda, jak se budeme bavit v oblasti fyzikálních limit a limit výpočetních systémů. A rovněž se tady ukazují velmi zajímavé souvislosti, které lidé a mnohdy i ajťáci nevidí s okolními systémy a s okolním světem. Podívejme se například na tu oblast výpočtu, to znamená computation. Je to oblast, která se týká nás, je to computer science, kde se řeší různé věci, jako jsou P a NP problémy, což se týká teoretické matematiky a složitosti systémů, spočítatelnosti problémů a mnoho dalších zajímavostí. Jsou do toho zahrnuty operační systémy, jazyky, programování, hardware a tak dále. Člověk by si řekl, fajn, je to oddělená věda, nemá v úvozovkách řečeno nic společného s okolním světem. No, pravda je trošku jiná. Jak uvidíte během přednášek i v tom dalším kurzu v příštím semestru, existuje tady oblast jak fraktální geometrie, tak deterministického chaosu, oblast komplexních systémů a oblast adaptivního chování. A všechny tyto oblasti ku podivu s těmi výpočty souvisí. Během studia těchto algoritmů a toho, co vám budu říkat, si začnete postupně uvědomovat, že v podstatě veškeré přírodní procesy, ať už je nazýváme jakkoliv, nejsou nic jiného než výpočty. A tím pádem nejsou nic jiného než probíhající algoritmy. A zároveň jsou to jakési dynamické systémy. A tudíž mohou generovat prapodivné typy chování a případně vizuálních vzorců, jak je to třeba viděno u fraktálu například, nebo chaotických atraktorů. A kde jsou ty souvislosti? No, tak například, jaká je souvislost mezi výpočetními systémy a fraktály? Ta je v podstatě jednoduchá. Existuje třída rekurzivních algoritmů, která vlastně slouží k tomu, abychom mohli modelovat fraktální geometrii. Fraktální geometrie, to je topik sám o sobě, který se právě probírá v tom předmětu Navy. Je to oblast, která je jakoby ryze matematická, ale je nádherně aplikovatelná ve formě algoritmu na výpočetní vědy a umožňuje nám velmi triviálním způsobem popisovat extrémně komplikované procesy a objekty. A byla velmi úspěšně použita v mnoha odvětvích vědy a techniky, i včetně takových exotických oblastí, jako je třeba tištění vzorů na látky. Byla použita fraktální geometrie v návrhu antének v telefonních přístrojích, v našich mobilech, to uvidíte pak v tom kurzu Navy. Případně algoritmy byly použity pro generování krajinek pro letecké simulátory, počítačové hry a v neposledním případě rovněž pro film Hvězdné války. Je to ten moment, kdy se dva Jediové bijí těmi světelnými meči v nějakém divném prostředí, kde stříká láva. Je to jak kdyby nějaký průmyslový komplex na výrobu železa, kde teče láva a oni se vlastně šermuje, ta láva okolo nich stříká. No a právě veškeré ty výstřiky lávy jsou simulovány pomocí fraktální geometrie. Co se týká chaosu, tak ten souvisí částečně s počítatelností a nespočítatelností problémů. A co se týká jejich souvislostí s ostatními oblastmi, tak třeba s fraktály, je to vlastně přes třeba takzvané podivné atraktory. V předmětu Navy si budeme říkat o chaosu mnohem víc, teďka jen velmi stručně, je to velmi zajímavý typ chování u přírodních, ale i technických systémů, jak uvidíte v další prezentaci o problémech v inženýrství, kde se tyto algoritmy pak mohou uplatnit úspěšně.
A tyhle ty dynamiky, tenhle ten projev může pak způsobit, že padají mosty, letadla a tak dále. A když ten daný atraktor chaotický má fraktální dimenzi, tak se mluví o takzvaném divném atraktoru. Pokud pozorujeme v rámci chaosu v tzv. Fázové přechody, tak se dostáváme do oblasti komplexních systémů, kde mimochodem bylo zjištěno, že právě komplexní systémy jsou většinou systémy, které mohou a hlavně také to vznikají na tzv. Hraně chaosu a v rámci nich vznikají nové struktury, což souvisí už třeba s buněčnými automaty a to je další vztah a relace s výpočetními vědami. Navíc lze zde pozorovat takzvanou samoorganizaci, což už souvisí s adaptivním chováním a tím se dostáváme jakoby pomaličku zpátky k umělé inteligenci a soft computingovým algoritmům, což jsou třeba ty neuronové sítě, nebo řekněme i ty bioinspirované algoritmy, jako je hejnová inteligence, kde vlastně tyto algoritmy dokážou se pro vnějšího pozorovatele chovat, jako by to byly inteligentní bytosti, jako by řešili nějaký konkrétní problém a úspěšně. Takže pro externího pozorovatele se z hlediska řešení problému mohou jevit jako inteligentní entity. No a to často souvisí se samoorganizací, protože některé ty algoritmy, nebo spíš jejich přírodní obrazy, jako je třeba mozek, tam se synapse mezi neurony neposilují váhami, jako je to v technickém pojetí sítě, ale vlastně vznikají tam nové synapse, rostou mezi neurony a vzniká jakýsi samoorganizovaný systém s cílem se nějak adaptovat na danou situaci. Tím, že ten systém je samozřejmě komplexní. Co se týká oblasti emergence neboli objevení se nové kvality, to souvisí s chaosem i teorií katastrof, o které se budeme bavit potom později v dalším kurzu. Je to vlastně jev, při kterém se najednou, jakoby lidově řečeno, z ničeho nic zjeví nová kvalita. A to se dá pozorovat u mnoha komplexních systémů, například mraveniště, kterého bylo vyderivován mravenčí algoritmus, který je jeden z velmi úspěšných algoritmů pro optimalizaci kombinatorických problémů. Když máte jednoho mravence, je to hloupý automat o asi 47 biologických instrukcích. Když máte 2, 3, je to pořád hromádka hloupých automatů, ale když máte celé mraveniště, tak se objeví nový typ chování, kteří ti mravenci nevykazují. Když ohrozíte to mraveniště nebo hodíte někde poblíž potravu, tak to mraveniště prostě reaguje jakoby adaptivním způsobem. To znamená, snaží se odstranit nebezpečí nebo se snaží tu potravu donést do mraveniště. Jo, a vypadá to, jako by to řídila nějaká vyšší entita, která ví, co se má dít a posílala tam ty mravence, ale nic takového tam není. Je to jenom všechno o interakci mezi těmi mravenci. A to tež se dá pozorovat i v lidských systémech, jako jsou sociální systémy. Nejlépe to vidět na burzách. O tom se taky v kurzu Navy budeme bavit. Částečně to souvisí s tímhle kurzem. Jsou v burzovních vývojích, které jsou vlastně výsledkem interakce milionů lidí na různých úrovních přes různé, řekněme, vazby, byly objeveny určité typy chování, které se na té burze čas od času vyskytnou, aniž by je kdokoliv plánoval. A to je vlastně jakoby emergence, zjevení se tohoto typu dynamiky. Jo, takže všechny tyhle ty oblasti spolu souvisí, ať se nám to líbí nebo ne, a tvoří jednotný celek. Možná si říkáte, chaos a počítače jsou příliš daleko od sebe. No, já bych rád ještě poznamenal, sem tam se budu takhle vracet k myšlenkám, když mě postupně budou napadat, že ty počítačové algoritmy, jako například ty bioinspirované, byly velmi úspěšně použity na řízení chaotických systémů, byly velmi úspěšně použity na syntézu chaotických systémů. A co je velmi zajímavé, bylo zjištěno, a je to potvrzeno experimentálně, že uvnitř těchto algoritmů, jako jsou třeba genetické algoritmy, byl spozorován chaos. To znamená, uvnitř vašich algoritmů, které vy naprogramujete a o kterých vy víte, že jsou naprogramované tak, jak jsou, tak se najednou z ničeho nic v určitých režimech objevuje chaos. A my jsme například s mým kolegou doktorandem zjistili, že tam existují dokonce i fázové přechody. To znamená, jinými slovy, ten algoritmus počítači není něco izolovaného od tohoto světa. Je to vlastně jakýsi dynamický systém, který má své režimy a v těchto určitých režimech se může právě takhle chovat. A když se budete učit ty věci, co vám budu vykládat, tak se vám začnou tyhle souvislosti více vyjasňovat a spojovat, až si nakonec uvědomíte, že tenhle svět je vlastně opravdu série velmi komplexních algoritmů, které spolu nějak interagují, spolupracují, soutěží, ovlivňují se navzájem a tak dál. Takže to je takový stručný náhled na vztahy v rámci tohoto předmětu a na souvislosti mezi jednotlivými oblastmi, které by na první pohled mohly vypadat naprosto odděleně, s tím, že teda vůbec spolu nějak nesouvisí, ale opak je opravdu pravdou.
Na konci této prezentace bych možná mohl zodpovědět otázku, nebo několik otázek, proč zrovna ten předmět? Proč zrovna biologicky inspirované algoritmy? Na to budou zaměřeny další prezentace, zejména ta další, která bude následovat a týká se v podstatě jakýchsi katastrof. Je zaměřená, jmenuje se motivace. Když člověk přistupuje k řešení problémů, nerad bych teda předbíhal, takže budu poměrně stručný. Když přistupujete k řešení problémů, tak jako lidé vychovaní, řekněme, inženýrským způsobem, se snažíte věci řešit jednoduše, stručně, průhledně, transparentně, což je v pořádku. Nemá smysl věci řešit komplexně a složitě. Na druhou stranu ale příroda nemá ráda prudké zjednodušování a jak pak uvidíte v předmětu i v těch následujících, co mám, tato zjednodušování mohou vést k tomu, že se vám ve vašem zjednodušeném modelu probudí obrazně řečeno monstra, nebo jinými slovy jsou aktivovány režimy, o kterých nemáte ani tušení, že tam mohou spát, lidově řečeno, a pak se mohou dít věci, které uvidíte právě v té prezentaci s názvem motivace. Jinými slovy, inženýrský přístup je fajn, ale nesmí přesáhnout rozumné meze, protože když se věci moc zjednodušují a moc se bagatelizují, pak to vede k problémům. A právě používání těchto algoritmů je významné v tom, že tyto algoritmy nepotřebují ke své činnosti a k tomu, aby úspěšně pracovali, zjednodušit problém, který řeší. Tyto algoritmy prostě ten problém vyřeší, ať je jakkoliv složitý, jak uvidíte potom z dalšího výkladu, dokážou řešit problémy, kde máte třeba tisíce neznámých, případně fůru různých omezení, jo, a i přítomný šum, dokážou to prostě vyřešit. Takže tyto algoritmy, včetně těch dalších, jsou velmi vhodným nástrojem v inženýrské praxi. Buďte si jistí, že jsou opravdu velmi aplikovatelné, protože existuje se těch fůra příkladů, kdy byly velmi úspěšně použity a byly použity i v rámci našich experimentů a mých diplomantů a doktorandů na návrhy křídel letadla, optimální rozložení energetických toků mezi meteostanicemi, které se volně rozpráší z letadla do krajiny, to je experiment z Finska, nařízení plazmového reaktoru v reálném čase, což byla pro nás černá skřínka bez matematického modelu. To jsme dělali v laboratoři v Oxfordu před asi 15 lety a mnoho dalších příkladů. To znamená, že tyto algoritmy a jejich kombinace s dalšími podpornými technikami v podstatě jsou velmi vysoce aplikovatelné a použitelné i hned po tom, co je pochopíte. Není k tomu potřeba nic speciálního. A co je na nich kouzelného, je to, že jsou tak jednoduché, že když to vysvětlíte šikovnému děcku ze základní školy, které ovládá aspoň základní programovací věci, tak tohle děcko je schopno to naprogramovat. Co je problémem, je vlastní účelová funkce, na které tento algoritmus pak běží. To už opravdu vyžaduje experta. Takže v dnešní době už není problém mít algoritmus a použít ho. To už je taková jakoby rutina, stejně jako vezmete auto a vyjedete. Ale je problém mít dobrého řidiče, který ví, kam jede a ví, jaký terén ho čeká a zvolí si správnou trajektorii. To je velmi důležité. Nicméně k tomu, abyste mohli tohle dělat, potřebujete mít to auto neboli ten algoritmus, takže o tom je ten kurz. Jak hluboký a těžký témata jsou v těchto přednáškách. Já dávám přednost u studentů porozumění tématu před nabiflováním. Až budete v reálném životě, tak vám nepochopené nabiflované informace nepomůžou. Budou vám absolutně k ničemu. Takže pokud někdo bude chápat problém a nebude si moc vzpomenout na nějaký vzoreček, no čert to vem, ten si najde v literatuře, která je vždycky po ruce a je v reálném životě stejně to tak dělá. Takže já se snažím ty kurzy vykládat takové hloubky, jak je potřeba pro to, aby byly pochopený a mohly být správně použity v laboratorních podmínkách, které cvičí moje kolegyně, s tím, že hlubší teorie a vzorečky nevyžaduju zkoušek, ale uvítám to, když je prokážete jejich znalost, tím líp pro vás. A to souvisí i s dalšími otázkami, jako například, jaký prospěch z toho a znalosti z toho můžu mít. No právě jsem to naznačil. Pokud se budete vážně zabývat těmito věcmi a budete je poctivě studovat, tak budete mít náskok před těmi, kteří to neznají. Budete schopni řešit těžké problémy, které by jiní lidé řešili klasickou matematikou, možná déle, možná méně přesněji, těžko říct, záleží, o co by šlo. Příklad. Já teď zároveň učím i pro francouzskou IPSu, což je Institut pro pokročilé studia letectví a kosmonautiky, a učím je tyhle algoritmy. Ten institut, když jsem tam byl před rokem na měsíc, tak v podstatě je
velmi zajímavý. Je to prostě opravdu zajímavá škola plná různých raket, letadel, ukázek, rozebraných součástí. Jo, je to velmi pěkně pojatá škola, včetně výbavy i studia. Nicméně lidé tyhle algoritmy neznají. A když jsem mi to učil, tak jsem zjišťoval, jak velké nedostatky v tomto směru mají a na to, že jsou to letečtí inženýři a stavitelé kosmických raket, mně přišlo dost zarážející, že tyhle věci neznají. Přitom mnoho věcí se týká právě i softwarových chyb, jak vidíte právě v té prezentaci motivace. A když teďka s nimi interaguji a učíme i na dálku díky covidu teďka online, tak zjišťuju, že ty děcka to zajímá, až to celkem oceňují tyhle informace, protože zjišťuju, že jim to může být opravdu vhodné a potřebné. A navíc, když jim tyhle algoritmy aplikuju na to, jak třeba optimalizovat řízení nějakého systému a ukazuju jim, jak se některé věci, které oni v řízení chápou jako nějaký přechodový jev, jak se dají převést do prostoru možných řešení, to by vhodnost jedince v rámci evolučních technik, tak si myslím, že jim to začíná celkem zapalovat ty vzájemné souvislosti a obohacuje je to. A to též očekávám i od vás, když tyhle kurzy budete procházet. Tím, že to odpovídá i tu další otázku, samozřejmě je to použitelné v reálném životě naprosto vysoce. Je to jenom o tom, jestli jste ochotni to použít, jestli to umíte naprogramovat, ale hlavně jestli teda umíte ten problém, co řešíte, naprogramovat. Samotný algoritmus, ten si můžete stáhnout odkudkoliv. No a co potřebujete k tomu, abyste mohli studovat tyhle kurzy? V první řadě zájem. Pokud nemá student zájem, tak do něho nenabušíte ani kladivem ty vědomosti. Takže pokud nemáte zájem, tak to rovnou zavěste a už dál neposlouchejte. Jestli máte zájem, je to výborné, protože pak získáte informace, které se vám mohou v technickém životě hodit. Takže jediné, co potřebujete, jsou nějaké základy programování, tak abyste byli schopni si něco naprogramovat. Ideální je Python nebo C#, protože ten se na naší škole hodně učí, ale nevylučuji ani MATLAB, matematiku a jiné softwary. Ale když vidím, co se tak teďka ve světě děje, jaké jsou trendy, tak bych řekl, že ten Python je asi nejvíce rozšířený v tomto okamžiku. Takže to je taková hrubá osnova tohoto předmětu, odpovězení na otázky, které jsem si dovolil odhadnout, že si možná pokládáte, tak jsem si to dovolil trošku víc obkecat, abych objasnil, proč je to vlastně tohle důležité a tenhle předmět zajímavý a proč je teda možnost u nás studovat s tím, že je pořád jen jako volitelný, ale to je celkem jedno. Tím pádem bych vám teda chtěl poděkovat za pozornost při poslechu tady tohoto videa, té první lekce a pomaličku se tedy přesuneme na další část. Takže díky a na brzkou slyšenou v další videosekci další prezentace.